Čau, cestovatelské recepty. Dneska se podíváme na chapadla. Je to vzpomínka na loňskou dovolenou v Řecku, kde se takto na slunci vaří chobotnice. Co k tomu budeme potřebovat, jaké ingredience najdeš v popisku. Takže veškeré koření nejdřív na pánev orestovat, aby dostalo pořádnou vůni a dáš to do hrnce vařit. Tento rozvar si musíš udělat, aby ta chobotnice byla něčím ochucená. Pomeranč, citron pěkně skaramelizuj. Chapadla přímo do hrnce, do vařící vody a nech to 20 minut vařit. Mezitím si uděláme salát. Little gem nakrájíš na kostičky, přidáš tam šalotku, přidáš tam červenou kápi, zakápneš to olivovým olejem a řecká sůl, kterou jsem si přivezl přímo z Řecka, nesmí chybět, pomerančová šťáva. Zblanšíruješ chapadla, nakrájíš. A konečná fáze přípravy, že je dáš na olivový olej pěkně orestovat na pánev. A jako přílohu nakrájená bageta pěkně na tom oleji, kde si dělal chapadla, jde se na servis, salátek. Hoď to všechno pěkně nahoru, ať je to vidět. Kousky jsem nakrájal na kolečka, aby byla vidět struktura. Přidej k tomuto pečivo a je to. Dobrou chuť!